Slavnostním přestřižením pásky a přípitkem byla zahájena vernisáž české malířky a jejího polského kolegy v Oldřišově. Jsme pro naše občany připravili vernisáž výstavy Hlučínsko a polské gminy očima malířů. Tato výstava je jakýmsi výstupem projektu, který probíhal v loňském roce tady na území Hlučínska a přilehlých polských gmín. V kulturním sále místního obecního úřadu byla vystavena díla amatérských malířů. Myšlenkou toho projektu byla zapojit amatérské malíře jak na české, tak na polské straně. Tématem maleb byl pohled na Hlučínsko a Slezskou stranu Polska. Pak již bylo jen na malířích, jak téma zpracují. Myslím si, že výsledek je předčil všechna očekávání, že skutečně se ukázalo, že tady na Hlučínsku jsou lidé velice šikovní a že skutečně ty obrazy, které máme zde dneska možnost slednout, skutečně jsou mistrovskými díly, když si vezmeme, že je malovali ryze amatéři. A nebyl by to Oldřišov, kdyby do této akce nezapojil zpřízněné polské sousedy. Já bych chtěl v této chvíli v prvé řadě poděkovat dvěma účastníkům tohoto projektu, a to paní Janě Zechové zde z Oldřišova a panu Bernardu Maldřišovi z Křanovic, kteří byli těmi aktivními účastníky toho projektu. V chodě tady ta výstava, jednak ten plénér, na kterém jsem byla, tak ten mi opravdu hodně dal, hodně jsem se tam naučila a baví mě to, tato výstava, na které zrovna jsme, jsem ráda, že lidé přišli, jsem ráda, že se jim to líbí, je to vidět, že se jim to líbí. Celá atmosféra byla podtržena příjemným hudebním doprovodem. Nesmělo chybět ani bohaté občerstvení. Nejeden z příchozích se zdržel, protože obdivoval téměř profesionální tahy štětcem u každého díla. Poděkování samozřejmě patří kulturní komisi, sdružení maminek Rozárky z Oldřišova, kteří v podstatě se postarali o to, že ta výstava, nebo všechno, co zde je připraveno, je tak, jak vypadat má, a myslím si, že všichni návštěvníci můžou být spokojeni. Z Oldřišova Lenka Racko.